půd na to, aby jsme mohli to vynikající sušené ovoce používat i do budoucna, takže jsme zpracovali záměr na sušení ovoce. Na konci jsme pak zjistili, že přestože jsme tady naplánovali naprosto jasnou cestu bohatství, tak jsme narazili na to, že nositel toho plánu o bohatství nestojí, že záleží na jeho současném životním stylu, nicméně to je určitý potenciál. Takže co se týká toho přírodních předpokladů, jsou to místní zdroje, které jsou k dispozici, ovoce, zelenina, bylinky, které jsou k dispozici v tom regionu. Je to nezatížené prostředí, široko daleko není žádná chemická farma. A je to také ovocnářská image toho regionu, na které se dá do budoucna stavět. Takže z toho nám jednoznačně vyplývá využití právě na to sušené ovoce. Co se týká lidského kapitálu, tak tady jsme samozřejmě na prvním místě identifikovali kapitál nositele toho záměru, který má know-how, zkušenosti, má také ku podivu chuť a čas se tím nápadem zabývat. Potom předpokládáme i pomoc z rodiny, kdyby bylo třeba nějakým způsobem si pomoci. A když by člověk nestíhal sám. Například jsme včera slyšeli to balit a prostě podobné věci. A kdyby se doopravdy přece jenom rozhodla pro tu cestu bohatství, tak regionální nezaměstnanost tedy jako další zdroj lidské síly, která by mohla být využitá. Jako to využití potom je pro tu technologii vlastní, protože to je samozřejmě hrozně důležitý, že by tady se ty když se rozhodneš být bohatá, takže co uděláte? Takže tam velká nezaměnost to v tom okolí, že máme vesnice, vojenský, střihový prostor. Takže co se týká sociálního kapitálu, tady jsou výborné vztahy ve vesnici, kdy si ty lidé mezi sebou pomáhají. To je malá vesnička, kdy si 25 obyvatel stále možná. Každý má něco, říkám, že je velká rodina. Dokonce se tam 2000 let zachoval výměný obchod. Hodně teda vsázíme na segru na úřadě, která je... Přízně je jako super je, jste vy účastníci tohoto kurzu, o kterým očekáváme, že budete nadšenými zákazníky, jsou propagátory tohoto produktu. Využití teda z toho jednoznačně vyplývá, že tím pádem máme krásně zajištěnou tu orbitovou stranu. Co se týká hmotného kapitálu, tím jsme se moc nezabývali, protože ty potřeby jsou opravdu skromné. Ona je zařízená de facto, proto takže že to chtěla dneska. 16 let stará sušička ještě bohatě stačí. Tak jako první život, já jsem všechno se chvilku nerozdělala, takže je jasný, že by se to rozdělo. Já jsem jednou kapitovala s myšlenkou postavit normálně tradiční dřevěnou zubu, dřevěnýma plátama, viděla jsem to někde v Biskyde. Takže byly většinou zčerají, takže to zároveň někde v nějaký, ať je to teda v sáčku, nebo nějaký skvělý, nebo
jsem vzala suchy, tak ty suchy nebylo, tam jako se tomu vzala. Takže říkám, že vlastně už půjdu, ale mám s tomu, jestli jsem vzala. Potom máme ještě poznamenáno další bohaté aktivity nositelizovat záměru, které pak z toho dělají tu výhodu, že není na tom závislá, že to teda má už vlastně dneska diversifikované a v podstatě už se jednalo jenom o jakési přilehší. No, přesně tak. Já jsem to vlastně odsla hlavně na zimu, protože večer jsou dlouhý, že jo, pátý je tma, teď co dělat, když mi to na televizi, kterou stejně nemám, tak musím to právě tušice a sušit. Na co se týká finančního kapitálu, můžete, že to nepotřebujeme, že jo? Tak další bychom se opravdu rozhodli to rozšířit, zakoupit tedy známou a když v tom procesu předtím ověřenou technologii, pak jsou tady nepochybně k dispozici dotace. Pro tento záměr určitě bez problémů. Vlastně tady je fakt výhoda těch místních zdrojů, protože už tady padlo Lovnicko, Lovnická oblast, ovocnářská, která od nás je 20 km, takže vlastně využití padených jablek, znamená, ale se to končí v sude, u nás je to teda končí v mošte, tak se to může končit asi všechno. A dá se sušit fakt jako všechno. Houby taky, jo, říká, že jsme sušky, každý den 14 dní, 8 litr pokud, takže to zase jiné. Co máte všechno sušit? Malé vy? Takže děkujeme za pozornost. Tady to je ukázka sušírny jablek z Hostětína, to si tam vidíte.